krásný podzimní den z Ozdrojovic u Brna s výhledem na podzimní krajinu v okolí Brněnské přehrady. Dovolte mi, abych vám představil a nabídl ke koupi tuto chalupu na výjimečném místě s krásným výhledem v blízkosti Brna. Chata se nachází v obci Rozdrojovice, severně od Brna, v blízkosti městské části Kníničky. V chatové oblasti, která je směrovaná na jeho západ, s výhledem na Brněnskou přehradu a městskou část Bystrc a okolí. K chatě je připravený projekt k rekonstrukci nemovitosti ke stálemu bydlení. Na pozemku je vlastní vydatný vrt s vodou, elektřina a připojení na obecní kanalizaci. Obecní voda je na hranici pozemku s možností připojení. Chata je podsklepená a na pozemku se nachází ještě jeden velký sklep. Po vstupu se ocitneme v předsíni, odkud se vchází na toaletu a dále do obývacího prostoru. Je zde kuchyňka, malá ložnice a z obývacího pokoje dvoukřídlými dveřmi se vychází na prostornou terasu o rozměru 12 metrů čtverečních. K pozemku vede obecní komunikace a k dlouhodobému pronájmu jsou zajištěné dvě parkovací místa. Pokud vás nemovitost zaujala, tak mě neváhejte kontaktovat pro více informací a domluvit si prohlídku. Budu se na vás těšit. Miroslav Klepáček, realitní makléř Remax Deluxe Brno.